Zase jsme sehráli pro nás strašně těžký zápas, který jsme si opět zkomplikovali spoustou našich nevynucených chyb a toho soupeře jsme postavili na nohy. Zopakuju, že slušně v oslabení. Dneska jsme byli i produktivní v přesilovce, dvě jsme využili, takže to je jedině dobře. A samozřejmě jsme rádi, že doma vracíme lidem vítězství. Ano, my jsme dneska měli půjčenýho z Plzně Michala Moravčíka a proto jsme toho využili a Michal Lukáč byl na svém postu v centru ve čtvrtý lajně. Ale říkám, já mám z toho dobrý pocit, že to vzal za svý a zvládá to, kde se dobře hraje vzadu.